Strana 19, cvičení 2, přečteme si zadání, přečtěte nahlas a vypočítejte. Tak se do toho pustíme. Od kterého čísla odečtu 340 a dostávám rozdíl 296 340. Tak tady si pomáhám odzadu, odčítání, sčítání, takže to máme 296 tisíc, 300 plus 300, 600, 40 plus 40, 80. Takže od tohoto čísla, jo, to vypadá dobře, ke kterému číslu přičtu 420 a dostávám součet 420 840. Tak zase odzadu, sčítání, odčítání, takže to bude 420 000. 800 minus 400, 440 minus 20, 20, 0. Hele, hezké číslo. 420 420. Tak a poslední. Od kterého čísla odečtu 810 a dostávám rozdíl 810 001? Tak odzadu. No a to se dá opravdu spočítat v hlavě. 810 000. 811. Tak, budeme kontrolovat, ale až se podíváme ještě na Bčko, tady je trošku jiný typ příkladů. Které číslo přičtu ke 315 tisícům 315, abych dostal součet 315 400. Tak pozor, to je jako kdybych uvažoval 315 a kolik chybí do 400. 400 minus 315, bez 300 100, bez 10 90, bez 5 85. Jo, když to takhle vemu zpátky. Tak, které číslo odečtu od, 690, od 635 1972 abych dostal rozdíl 635 431. Tak, 100 000, 10 000 a ty jsou stejné, takže mi stačí se podívat sem. 972 minus 431, o které to jsme, to je o 540, 541. Tak a ještě 544 546 plus jaké číslo je rovná se součet 544 600. Takže tady si od odzadu, takže 600 minus 500 je 100, minus 40 je 60, minus 5, je 54, tak. No a C, no to nechám na vás, to je jako tady to A, podobně se to počítá. No a vy si na chvíli přerušte video, vypočítejte. máme vypočítáno na kousku papíru, tak kontrolujeme Dobře, tady 85, jo. Tak a to C, dívejte se na papír a já čtu. 999 294, uhum. 999 000 a poslední výsledek 876 Houby, ještě jednou, 876 678. Tak se mi zamotal jazyk, tak doufám, že vám se nezamotal výsledek a máte všechno správně. Takže zase jsme se zlepšili v pamětném sčítání a odčítání do milionu.